Ahoj všichni, zdravím vás u dnešního videa. V dnešním videu se budeme zaměřovat na visící pešce. Visící pešci nejvíce vznikají v dámských gambitech, v Němcovičově indické a celkově v pozicích po prvním tahu D4 a většinou D5 nebo nějakých ne královsko-indických strukturách. Tito pešci, za chvilku já tam teda docvakám, tady to je partie Kresmyslov, kde za chvilku vzniknou visící pěšci. Tady zrovna hrál jedno z těch zahájení zmiňovaných. A tak, tady věž C8, magické tahy oba dva hrají, věž E1, kuň B4, střelec F1 musí semka, vzhledem k tomu, že když půjde na B1, tak by přišlo DBC4, takže musí střelec na F1. A po pár tazích tady vzniknou visící pěšci. Tady máme jednu z těch pozic. Jinak klasičtí visící pěšci jsou teda ne po jezdec. Kdyby tady černý, kdyby bílý zahrál cokoliv, tak klasičtí visící pěšci jsou toto, kdy má bílý pěšce C4, D4 proti většinou E6, B6. Tito pěšci se vyznačují tím, že podobně jako v izolovaném pěšci, tak klasický plán za tu stranu s těmi pěšákama je zahrát D5 a otevřít diagonálu pro své figurky a zaútočit na krále. Tito pěšci jsou taky velmi dobří v tom, že pomáhají kontrolovat centrum, přece jenom ti pěšáci kontrolují velkou část šachovnice. Ale mají tu nevýhodu, že v koncovkách bývají většinou dost slabí, jelikož když není útok, tak ti pěšci nemají úplně co dělat a jsou naopak jedině slabí. A černý na ně může útočit, čili klasickým plánem té strany bez těch visících pěšců je vyměnit figurky a přejít právě do koncovky. Jinak teda v této partii bílý zahrál kuň E5, tady si můžeme všimnout, že už věžka na C3 jde taky právě do útoku, tak jezdec se zapojí taky. Přišel jezdec bere E5, věž bere E5, střelec F6 a tady keres, který potřeboval partii vyhrát, tak šel právě tady do útoku, věž H5, G6, věž H3 a tady budete mít první úkol. Pokud chcete řešit a nechcete se jenom koukat, tak si teďka pauzněte video, dávám na to pár vteřin. A úkolem je zjistit, proč černý nemůže vzít gebr H5. Tak já chvilku počkám. Tak, myslím, že jste měli času dost, takže začnu znovu mluvit. Černý nemůže vzít gebr H5, což partii také neudělal. Kvůli tomu, že by přišlo dáma bere H5. Jasně, logicky, vyšel 8 a teďka je ten pravý fígl, protože to vypadá, že černý král může zahrát král F8, král E7 a může utéct. Ovšem, bílý tady má takový celkem nečekaný tah A4, po kterém ta pozice za černého je prohraná, vzhledem k tomu, že ten král prostě nemůže zdrhnout. Jinak mimochodem, kdyby tady třeba zahrál dáma H6, tak to není tak dobré, sice s podobnou myšlenkou, že jo, chce tam udržet toho krále. Ovšem tady ten černý má celkem silný a logický tah D bere C4. Klasická reakce na útok na královském přídu je protiakce v centru. Tady tomu není výjimkou. A tady by se bílý musel spokojit pouze s remízou, a to teda pokud by našel. A ta remíza je hodně zvláštní opakování tahu. Jinak D bere C4 je kvůli tomu, že kdyby po D bere C4 přišlo normálně B bere C4 například, tak ta idea je prostě zapojit toho střelce do obrany, zahrát střelec E4 a už tam následně nic není. Jinak po dáma bere H7, král F8, tam taky úplně ten bílý toho moc nemá. Takže může zahrát ale D5, což je kvůli tomu, aby zablokoval toho střelce. A po střelec bere B2, když si střelec na F6, musí vzít tedy. Když G3, král H8, když H3, by vzniklo takové zvláštní opakování tahu, vzhledem k tomu, že ten černý nemůže nějak jinak pokrýt mat na H7, než jít zase zpátky. A teda vrátíme se k tahu A4. Tady A4. Teďka hrozí nějaké dáma bere A7, dáma bere H7 s plánem střelec A3, čili černý na to musí nějakým způsobem reagovat. Asi nejlogičtější je zahrát dáma D6. A tady jsou takové hezké varianty typu dáma H6, střelec G7 a teďka teda je potřeba vzít samozřejmě. Dáma G3 je tak příšerně špatný kvůli klasickému dáma bere G3 a bílý ztratí dámu. Čili dáma bere H7, král F8 a teďka věž G3, vysí střelec,
střelec musí uhnout. A teď je důležité zapojit poslední figurku do hry a to by udělala tahem C5. A tady ten černý opravdu nemá obrany, si můžete když tak vyzkoušet potom sami. Ale například taková jedna varianta, kdyby to vzal, přijde šach, král E7 a debre C5 a bílý má rozhodující útok. Čili toto všechno musel jak bílý, tak černý vidět, což je o nich opravdu. Je vidět, že Keres i Smyslov byli třídní hráči své doby. Po věž H3 ovšem černý má daleko silnější obranu. A to zase nechám na vás, takže pokud chcete řešit, tak znovu máte nějaký čas na to vypnout video a pak zase řeknu. Tak, myslím, že času bylo dost. Jinak znovu, jako i v té předcházející variantě, tak nejlepší obranou na útok na královském křídle je protiúder v centru a tady to také není výjimkou. Debre C4 je suverénně nejsilnější tah. Snaží se zapojit toho střelce do obrany a zároveň vytváří tlak na pešce D4, což je zvlášť vidět na následující variantě. Když bere H7, samozřejmě bere. A teďka černý pokračuje za početem trendu a hraje C3. A snaží se toho silného střelce z C1, který byl tak důležitý v té předcházející variantě, pokud možno co nejvíc pohřbít. Dáma C1 byla odpověď bílého. Tady, když uhne střelcem na C1, přijde dáma, bere D4 a nic tam nemá. Dáma C1 je naopak celkem hezký tah. Vzhledem k tomu, že dáma bere D4 přišlo. Další otázka by tady mohla být zase pro vás. Takže teď je otázka, proč černý nemůže vzít C bere Šipečky ukazují. Tak vám na tom chvilku nechám. Ano. Dáma H6 by byl naprostý konec, on prostě nestíhá pokrýt mat. Nehledě na to, že by pravděpodobně mohlo vycházet i hezčí věž H8, střelec bere H8 a dáma H6, pod kterým také černý nemůže pokrýt mat. Ovšem černý samozřejmě sebral, dáma bere D4 a teďka vznikne taková trošku smutná pozice, dáma H6. Hrozí věž H8 s plánem dáma H7 mat, čili černý musí pryč. Ovšem teďka, i když je bílý strojený na H-sloupci, tak nemůže tomu černému králi nic udělat. A černý následně odrazí ten silný útok a partii vyhraje. Přišlo se C1 a teďka výborná technika od černého hráče, od Smyslova. Střelec G7 nejdřív vyhání tu dámu. Dáma šla trošku pryč. Dáma F6 chce samozřejmě přijít do koncovky. Samozřejmě nechce bílý. C2. Ten pěšák na C2 je opravdu silný. A ten bílý nemá co hrát. Střelec E2 kryje věž D1, aspoň pro teď. Ovšem věž D4 napadá dámu. Dáma nemá úplně kam jít. F4 se tedy stalo. A finální kombinace za černého zase nechám na vás. Takže si pauzněte video, pokud chcete. A černý na to vyhraje. Tak, myslím, že času bylo zase dost. Kombinace velice jednoduchá. Věž D1 šach. Musí pravděpodobně dobrat se jiného mára. A dáma D4. Černý si postaví dámu a získá vyhranou pozici. Čili tady to byla typická partie na útok s těma visícíma pešákama. A taky jak ten útok může někdy dopadnout i špatně. Další partie bude od Rubinsteina. To je klasická partie, jak bojovat proti těm visícím pešcům. Se tady za chvilku vzniknou. V té době v roce 1908 ještě neznali tolik teorii, čili toto zahájení bylo celkem populární. Ale za chvilku vznikne Taraš, tady to se hraje do dneška, kůň C3, kůň F6, G3. To je typický tah proti izolovanému pešci i proti těm visícím pešcům. Chcete mít pokud možno fiančetovaného střelce, vzhledem k tomu, že ten střelec v tom domečku krásně chrání toho krále. Pojezd C6, střelec G2. C bere D4 je už asi první chyba toho černého. Tady v dnešní době se hraje střelec E7, po případě střelec E6 jsou hlavní tahy. A ten černý prostě drží to napětí, tady není důvod to napětí nějakým způsobem porušovat. Ovšem stalo se ta C bere D4, jezdec bere D4. Dáma B6 je znovu takový dost zvláštní tah, se který bychom mohli toho černého kritizovat. Přece jenom tady má prostě dokončovat vývin. Ale tak on se snažil získat nějakou podporu pro svého D5 pěšce, což se mu taky podařilo. A tady právě vzniknou
rošáda, logický tah, střelec E7. A tady právě vznikají ti visící pěšci. A tady jsou ještě před stádiem, než černý tady ještě nestihl zahrát C6, C5. Takže ti pěšci jsou spíš takový slabší, mají zvlášť slabiny na těch černých polích, který vůbec nekryjí. A tady směřuji otázku zase k vám. Jasné, že bílí stojí trochu lépe, ale chtěl by to zvolit nějaký plán hry. Takže si pauzněte video, pokud chcete řešit, a zkuste vymyslet plán hry. Tak, myslím, že času bylo zase dost. Tady suverénně nejsilnější plán proti těmto pěšákům je vždycky je zablokovat. A tady ten bílý má na to ideální možnost, právě ještě s dámou na B6, zahrát jízdec A4, což je vynikající tah. Dáma musí pryč a střelec E3. A tady toto je typická formace proti pěšákům C6, D5. Se snahuje prostě zablokovat. A následně stejně jak proti izolovanému pěšci, tak i proti těm visícím je prostě zablokovat a následně po dlouhém boji dobít. Tady černý nemá moc co, zahrál rošádu, věžce 1 a teďka už se ti pěšci nemůžou nikdy pohnout. Střelec G4, tady černý asi měl zahrát spíš střelec E6, jak uvidíme potom dále v partii, ale střelec G4 vypadá jako aktivní tah, napadá E2. A černý si myslel, že tak F3 rozhodně nemůže pomoct tomu bílému, což posléze uvidíme, že vlastně může. Vrátil se a tady pokračuje tahem střelec C5, což je také typický tah, protože se snaží vyměnit pokud možno co nejvíce obránců černých polí, čili černopolné střelce primárně. Věž FE8, tady si můžeme všimnout, že on samozřejmě nebere, čímž by pomohl tomu bílému, vzhledem k tomu, že jak po pravděpodobně to může vzít i koněm, ale po věž bere C5 a následném dáma D4, ten by má absolutně dominantní postavení, čili není důvod prát, že správně očkal. Věž F2 je výborný tah od Rubinsteina, snaží se převést tu věžku po té druhé řadě, což je právě ten důvod, proč ten tah F3 se mu tam hodí. Kuň D7 snaží se zbavit toho střelce, přišla výměna a dáma D4. A tady už je vidět, že pěšci se nepohnou a partie je v podstatě strategicky rozhodnutá ve prospěch bílého. Tady je také vidět, proč ten střelec na G2 za chvilku tady uvidíme, jak se ještě rozehraje a jak ten střelec krásně kryje toho krále a ten černý nemá vůbec žádnou protihru na královském křídu. Pěšák 8 se vrátil, co má dělat. A tady by zahrál střelec F1, zapojuje poslední figurku do hry s dalším E3. Teďka stačí jenom převést věžku na C2 a pěšáci za chvilku padnou. Kuň C5 mění posledního obránce černých polí. A tady to je opravdu hodně smutná pozice. Tak, a tady ale, i když je to tak smutné, tak co byste doporučili tomu bílému? Tady zase bílý na tahu a zkuste vymyslet nějaký další plán, jak ještě více vylepšit tuto pozici. Tak, bílý tady zahrál B4, což je přesně ten plán, který také měl zahrát. Idea je prostě ještě více zablokovat ty pěšce a popřípadě zahrát také někdy B5, což by měl by teďka získala pěšáka. Čili ten černý musí zahrát A6 a teďka pověš A5, díky tomu, že bílý právě zahrál to B4 a vynutil A6, tak má černý ještě další slabinu, a to na A6. A ty všechny slabiny jsou na těch bílých polích, což vůbec tomu černému nepomáhá, protože ten jeho bílopolní střelec je naprosto špatná figurka. Věž B8, A3, nemá kam spěchat bílý vůbec. Věž A7 a tady už tomu bílému pomohla taktika, ale stejně tady černý nemá jak jinak pokrýt pořádně to věžce na A6. Čili věž A7 a tady bílý tak nějak hezky zakončil tahem. Věž bere C6, dáma bere C6, dáma A7. A po pár dalších tazích vyhrál, tady se ještě teda můžeme podívat. Věž A8, dáma C5, nedává vůbec žádnou protihru po celé sloupci. Král F2. Ten bílý má všechen čas na světě, ten černý nemá vůbec žádnou protihru, takže si může vylepšit všechny figurky. H5, střelec E2, dáma D6, obsadil i své sloupec věží. H4 zablokoval veškerou protihru i na královském křídle. A5 je taková labutí píseň toho černého.
Věž C7 a B5 a partie končí. B6, B6 jde dále do dámy. Hrozí věž C8 samozřejmě teďka. A tomu černý asi nemůže zabránit, takže se vzdal. Tak, další příklad bude tento. A tady je teda, dávám to z černé strany, tady máte za černého vymyslet další plán hry. Máte typickou pozici v boji proti těm visícím pěšcům a chce to vymyslet, jak dále pokračovat. Takže vám zase nechám chvilku času, pokud chcete řešit sami. Tak, tady černými hrající Karpov zahrál typickou takovou malinkou kombinaci, jak zautočit na ty visící pěšce a zahrál střelec Bf3, dáma Bf3 a E5, což je typický plán v boji proti těm visícím pěšcům, vzhledem k tomu, že když ti pěšci postoupí, tak budou daleko ještě daleko slabší. A pak je ten černý může chtít zablokovat. Tady to soupeř Karpova nezvládl už hned, tady měl zahrát D5, ale to je ta, který se mu přece jenom Portišovi se hrát dost nechtěl. Přece jenom pojezde C5, ti ostřelci, nebo respektive ty jezdci toho černého krásně zablokovali ty. A ještě zablokují ty oba dva ty pěšáky a černý má celkem jasný plán potom postupu v centru po případě útoku na ty pěšce. A tak zahrál dáma G3, ale to tady hnedka ztratilo pěšce. A následně Karpov celkem zkušeně vyhrál. To už by bylo teda na další video, ale tady základní věc, kterou byste si měli vzít tady z toho příkladu, je přesně tento moment, kdy černý vzal na F3 a následně prosadil E5, aby rozpojil ty visící pěšce. Tak a poslední příklad je zde. Tady to znovu máme teda do černého. A tady černý na tohu a vymyslete další plány pokračovat. Tady to je právě jedna z těch pozic, jak jsem mluvil i na začátku, že je dobré mít i obě fiančeta za v podstatě za každou stranu. Za tu stranu, která bojuje proti těm visícím pěšcům, i za stranu, která má ty visící pěšce. A tady teda černý, no, vymyslete další plán, jak rád. Se vám nechám chvilku času. Tak, myslím, že času bylo dost. Tady černý samozřejmě může pokračovat nějak normálně, ale typický plán v těchto pozicích, když ještě máte to fiančeto a ty figurky stojí dáma D2, věž C1, tak tento plán vymyslel už botovník a to je zahrát střelec H6. Což je velmi silný tah, vzhledem k tomu, že hrozí D4, což je přesně ten tah, který černý se snaží prosadit ve visících pěšácích, aby otevřel ještě více své figurky. A tady je hrozba toho tahu D4, donutila toho bílého tajmenova zahrát kuň A4, což ovšem dalo černému krásné políčko pro jezdce, jezdec E4 a jezdec D7. A tady je jasné, že ten černý stojí lépe. Někdy tam může mít i hrozby typu jezdec bere F2 a tak podobně. Tady bílý zase zahrál naprosto typický tah pro tyto struktury, a to B4, což by mohlo vypadat dost zvláštně, ale ty pěšáci jsou opravdu extrémně silní, když jsou spojení, a potom B4 se snaží ty pěšce rozpojit, aby je potom následovně mohl zablokovat. Ovšem tady černý zahrál D4, nenechal se zlákat pěšákem a otevřel tu pozici na slabého bílého krále. Což tady po následné hře byla trochu teda taktiky. A po následních komplikacích je jasné, že ten černý stojí lépe a partii také vyhrál. Takže to bude asi ode mě všechno. Tady ještě připomínám znovu ty důležité momenty. Tady teda tento důležitý moment je střelec H6. Zapamatovat ten postup D4. Zapamatovat, že visící pěšci jsou důležití hlavně ve střední hře, že v koncovkách ztrácí význam, nebo jsou naopak slabší. Pak důležité plány proti těm visícím pěšcům jsme viděli v této partii, tady je teda to B4 a se snahou rozpojit ty visící pěšce. Po případě jsme viděli partii Karpova. Tady, což ten černý zahrál teda střelec F3, dáma F3, E5, taky velmi důležitý moment. A pak jsme teda viděli ukázku partii Rubinsteina, kde
ty pěšce zablokoval a následně je dobil. Tady ten typický plán, ještě když teda zopakujeme, je kuň A4, střelec E3 s následným zablokováním těch pěšáků. A v poslední partii kres Smyslov jsme viděli nepovedený útok toho bílého a jak taky na ten útok reagovat, že nejlepší reakce na útok na krále bývá útok v centru, což se tady jenom potvrdilo. Tak doufám, že se vám video líbilo a doufám, že jste se nějak poučili. Tak se zatím mějte. Čau.